Zdravím všechny pařený, který se dívejte na kanál, zdraví vás Fimler, vítejte u týdle informačky o livestreamu. Ano, je to tak, po přibližně tři čtvrtě roce, konečně jsem se rozhodl, že zastreamuju něco a bude to tenhle čtvrtek, jo, tenhle čtvrtek, což je 28.11.2013, od 8 hodin přibližně do půlnoci, jo, ale pokud, se mi, pokud to bude všechno tak, jak má být, to znamená, že všechno bude úplně v pořádku, tak to bude třeba i do jedné hodiny. No a na co se můžete těšit? No tak není nic jednoduššího, než že karaoke party bude jednu celou hodinu, jo, takže budete se moc utrhávat uši, utrhávat všechno na světě a tak podobně. Další věc, od devíti přibližně do půlnoci bude Izák. Izák u mě už není tak moc, dá se říct, jakoby na kanále, tak právě proto vám ho hodím aspoň také na livestream a potom bude překvapení. Pokud všechno bude probíhat tak, jak má a nebudu třeba muset odejít nebo něco takového, jo? Takže přibližně tak nějak do té půlnoci s ním počítejte. No a kde, že tenhle stream bude? Podívejte se do popisku videa, tam kliknete na, je tam něco jako twitch. To je velomeno reload, Jo, budu streamovat pro Reload, což je vlastně pod záštitou replaye. A myslím, že tam můžete potkat určité lidi, jako je třeba Lelek, Minxy, Geralpo, Ostriker a podobně. Možná se na nás přijde podívat i někdo jiný. Uvidíme, uvidíme. No a jak jsem říkal, od kdy, do kdy a tak podobně, všechno najdete v popisku videa, ale já vám to ještě jednou zopakuji. Takže se uvidíme na streamu, který když se roztáhnete dole ten popisek videa, tak tam kliknete a je to ve čtvrtek 28.11. od 8 hodin. Takže asi tak to bude už doopravdy všechno pro tuhle informačku. Uvidíme se na streamu u Karaoke Party, u Izáka a u překvapení. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau a